Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude zase trošku povídací video. Video a dneska to bude teda tagovka a bude to tag nežiju jen make-upem. A je to teda 10 otázek, ve kterých se třeba zase dozvíte něco málo nového o mně. Nevím, možná to bude nezajímavý, protože už jsem třeba na něco už několikrát odpovídala, tak tady to máte v jednom. Nějak prostě tak, třeba vás to bude bavit. Takže první otázka, koukáš na televizi, jaký je tvůj oblíbený pořad, případně seriál? Na televizi koukám hlavně večer teda, to vlastně jenom asi večer. To koukám teda na Ulici a pak třeba na Přátelé, Charlieho, Sheldona a Dvě socky teďka oblíbený. Takže teď mám hodně oblíbený Dvě socky. Já nic z něho nedávaj, protože všechny seriály skončily. Což je pro mě úplná katastrofa. Já nevím, co dělat. Dvojka. Vaříš, jaké je tvé nejoblíbenější jídlo nebo desert? Vařím, no občas jako vařím. Dneska jsem dělala třeba zrovna špagety s omáčkou. Ráda mám čínský nudle a palačinky. Trojka, vysněné povolání. Tak jako ráda bych pracovala třeba s kosmetikou, prodávala ji, nebo radila takhle třeba, ale to asi nevíde, nebo já nevím. Jinak by mě docela bavilo třeba jako prostě přepisovat něco do počítače, nějak tak něco takového toho administrativního směru, to by mě docela bavilo. A zatím se teda teďka jako i nějak jako i ženu. Že prostě ty nabídky práce vyhledávám podle většiny ty administrativy nebo takhle, tak snad už to vyjde. Doufám, už prosím, brzo. Čtyřka, ovládáš nějaký cizí jazyk, jakým jazykem bys si chtěla dorozumět? No tak, anglicky jakože umím, asi bych se i dorozuměla. A jiný jazyk asi jako nějak umět nechci, protože vždycky jsem chtěla umět anglicky a to se mi víceméně splnilo, protože seriálům rozumím a to je pro mě hlavní. Pětka, za co utrácíš v rámci kategorie pro radost, když ne za make-up? Stejně je to pořád takový o kráse. Většinou za laky na nechty, která jako dost přibývá. A stále přibývá. Takže asi ty něco na nechty. Nebo oblečení. Oblečení už tolik ne. Spíš ty laky. Laky hlavně. Šestka. Seznamuješ se snadno s neznámými lidmi? Ne. Ne. No, mám s tím hodně problémy prostě se seznámit s někým cizím nebo něco prostě. Dělá mi to problémy, vždycky dělalo. Jako na praxích už tolik, třeba pak jsem se trošku otrkala, tak už jako to nebylo tak hrozný, že už jako mi... Protože jsem poznávala furt někoho novýho jako na těch praxích, jako nějaké kuchaře, servírky, jo, všechno to, jo. Tak jsem se trošku v tom zlepšila, ale jako nevím, prostě já mám problém třeba těm lidem nějak důvěřovat nebo něco takového prostě, než je poznám, nemám ráda to dlouhé poznávání, jako zase znova to poznám, ne, mě to prostě, ne, neseznamuju se snadno. Sedmička, čteš knížky nebo preferuješ internetové čtivo? Knížky, nikdy. To naposled jsem četla k maturitě a to bylo strašný. Jinak jako na internetu už to teda hlavně jde jako blogy, no. Blogy, nějaký články občas třeba. Takhle jsou nějaké ty blbosti, jako víte, nebo o ničem prostě. Jo, něco si na internetu určitě přečtu, ale knížky určitě ne. Osmička, co je tvá nejhorší a nejlepší vlastnost? Nejhorší vlastnost, že jsem netrpělivá, jsem hodně netrpělivá, já prostě, když to nemám hned, tak už prostě jsem hrozně nervní, protivná, prostě nedokážu čekat, no. A nejlepší vlastnost, asi, že jsem pozitivní, nevím, jsem taková optimista, jsem taková jako, jo, vždycky vím, že prostě to nějak dopadne, že nějak se to musí stát, prostě jsem v klidu, nebo ne v klidu, no, prostě pohoda. Snažím se to prostě brát s nadhledem. Chodíš se večer bavit mezi lidi, nebo preferuješ komorní společnost? Jak už jsem říkala, neseznamuju se snadno, takže ani,
i velký počty lidí mi prostě dělají třeba problém. Vys to, že se mě furt ptáte, jestli bude nějaký meetup nebo něco takového, prostě nějaká slučka se mnou, takže to určitě neplánuju, protože fakt mám vždycky nervy z toho někam jít a ještě poznávat prostě nový lidi, to mi prostě dělá problém, takže to se omlouvám, ale to ne. Takže žádný meetup neplánuju a určitě se teda radši bavím třeba sama jenom s Tomem nebo úplně sama, nebo třeba s rodičema. Určitě ne v nějaké velké společnosti, jako jsou třeba zábavy, na zábavy nechodím. Takže tak. Občas třeba někam jdu, ale to už je jednou za rok, za jednou za uherský rok. Takže tak. A poslední otázka, kdybys neblogovala, jaké činnosti bys... mezi jaké činnosti bys podělila volný čas, kterého by nejspíš bylo na jednu mraky? Asi bych začala víc doma uklízet. Takže když to tady vidím, to jakož padne bomba. Tak asi bych víc uklízela, víc se jako pomáhala mamce. Víc chodila ven. A teďka jako hledáme s Tomem kešky, tak ven jako že chodím. Já to nějak zvládám zatím. No a to tady byly všechny otázky. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste se něco třeba novýho dozvěděli o mě. Jestli třeba jako jste nečekali to a to, tak třeba jste se něco dozvěděli. Tak jo, mějte se krásně, já se s vámi těším zase u dalšího videa. Ahoj!